Blíží se neděle a s ní je tu poslední ligové utkání tohoto roku. I tvojí pevností je Olomouc, i tvojí nedobytnou tvrzí je Androva fotbalová katedrála a tvé hlasivky dají sílu 11 bojovníkům v modré zbroji. Jsi Hanák, jsi hrdý Hanák, tak zažij to s námi. V neděli 18. listopadu v 18 hodin. SK Sigma Olomouc, FK Jablonec. Na utkání vás zve Auto Čechák, hrdý partner SK Sigma Olomouc.